Jdeme na to, takže souboj 9. místo, 64 kg, 36 kg Jiříško. Za ním před sebe byl Pardubice, ale pod něj tam letí 08. Kupa Škutina, 1 na 2, Kupa Škutina před těmi se mi byla teď Jiříškem. Krásně souboj tu dvojku, za tím, co v čele 66 kg, pod něj Ševčík souboj tu dvojku. Před sebe byl zpět, je to zpátky na 2. Před sebe byla 2, 08, Kupa Škutina. Je tam na trojice, zkouší to vnitřkem, jak nám to vyjde v tátáčky. Zemí se Bebo a dva, Kuba Škutina na trojice a před něma Filip Přepčík. Na štěpce Jeníčovský je zde, Zagadu Novostán, Mikuláš Pantusta, Petr Kirová Rovíka, 66. Filip Přepčík, devítku v dnešním závodě si připisuje na desí.